Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa z hry Smashing 4. Po delší době se vidíme u této hry a máme tady speciální díl. Protože v dnešním díle bude největší opening všech různých věcí, které tady v téhle hře jdou. Lidi, dívejte na to, co tady mám pro vás našetřenýho a nachystanýho. A to je to, že budeme otevírat 3 ultimátní orby. A nejen to. Sice tady nemám dodělaný úkolový orb, který vidíte nahoře. Ty se musel otevřít, protože už končili, takže ty dneska nemáme, ale ty už známe. Ale ještě tady budeme otevírat tohle. A nejen tohle, ale i tohle. Vidíte, že zde mám dodělanou klasickou i grandiozní výzvu na 12 výher, který jsem hrál. Takže dneska oboje společně otevřeme plus i ty ultimátní orby. Pokud jste na kanále nový, tak budu moc rád, když kliknete na tlačítko odběru a zakliknete si zvoneček, jestli se chcete přidat na tento kanál a sledovat i další videa z mobilních her nebo jiných her, takže budu moc rád, jestli tam nemáte, tak se na ně klikněte. A dejte mi lidi vědět, pokud byste chtěli více her právě ze Smashing 4, více videí ze Smashing 4, tak tam lupněte like, dejte mi tím vědět, jestli chcete další videa, protože nás tady čekají dost zajímavé věci v budoucnu. Pokud byste videa chtěli, tak budeme měnit deck. Pomaličku se to blíží, pomalu, ale snad k tomu dojdeme a chystám velký změny v decku. Hlavním decku na ranked. Takže tak, OK lidi, já myslím, že nepotřebujeme nijak zdržovat a můžeme se rovnou vrhnout na to. Rád bych začal tou klasickou výzvou. 12 výher, je to sice jenom 1000 odměn, ale čeká nás tam 100 karet, tak uvidíme, co dostaneme. 1000 se prostě taky vždycky hodí. Barbarka, berserker, golem, máme tady zombíka, orka a poslední měla být epická karta. Kněz, OK. Tak, teď se dostaneme na grandiozní výzvu. Těšil jsem se na to, jak jsem měl, že tady mám nějakou dobu. A konečně to můžu s váma otevřít, protože jak víte, mě to vždycky baví prostě otvírat s váma na videa. Takže držte palce lidi, držte palce, ať nám tam popadají nějaký dobrý věci. Hnedka jak otevřem tuhle grandiozní výzvu, tak vám řeknu, co bych potřeboval, aby mi padlo z těch ultimátů. Tak jo, jdeme na to. Vybrat, tady už je to mnohem lepší, mnohem větší obnos, 11 000 zlata. Polární liška, 339, OK, goblin, dobře. Drtič, to je fajn. Se nám hodí, okultista, OK, Banshee, ty krásu, na Banshee už mám hodně, šaman, OK, a kněz, dobrá. Tak, a teďka, když půjdu do karet, tak já to tady dám podle vzácnosti a chtěl bych vám říct, že teoreticky bychom mohli zkusit v našem deku udělat nějakou změnu i tu. Já bych chtěl hrát běžné karty, ale možná se nám tam bude hodit i epická karta. Když se kouknete na druida, tak tam už mám strašně moc karet, 557. A můžu ho teďka určitě dát na osmičku. Ale potom tam chybí ještě pár karet, nějakých 200 něco. A to stejný i na Jinovi. A teďka jste mohli vidět, že i šamana už můžu dát na osmičku, ale toho bych asi nechtěl hrát, ale spíš toho druida nebo džina bych klidně hrál. Takže by bylo fajn, kdyby nám dneska něco padlo na ně. Uvidíme, jak to dopadne, ale toto je strašný úlet. Jako goldu potřebuju strašně moc, já už goldy lidi šetřím, já nevím, já jsem neutrácel goldy možná půl roku ve Smashing 4. Možná mám taký lehký power-upnutí nějakých výzvových postav, ale jinak šetřím, nic nekupuju, protože na power-upování běžných karet je prostě potřeba 100 000 na 16, což je totální úlet. Takže to prostě nenazbíráme, ale uvidíme, jako nazbíráme, ale ne hnedka. Tak uvidíme, co nám padne dneska. Držte palce, jdeme na to. Tak, goldy jsou víceméně jasný, 13628 je dost cool, tam je totiž nějaký od kolika do kolika to může padnout. 922 bombardák, tak to je úlet, jo, tak toto je super. Já momentálně teďka nabírám drtiče, jo, snažím se ho žádat v klanu. A musím vám říct, že za tu dobu, co jsme se neviděli, což už je pěkně dlouho, tak už jsem dozbíral i přes klan a otvírání klasických orbů a úkolových výzev a klanových výzev, tak jsem už dozbíral lučišnici, max karty a i jsem dozbíral stromáka max karty, který bych asi chtěl hrát.
Já jsem právě přemýšlel, jestli vám to budu říkat, ale tak proč ne? Rád bych to v budoucnu vypowerpoval, i když nejsem si úplně jistý, jo? Nejsem si úplně jistý, protože jsem to chtěl mít s rytířem, s kostlivcem, a tady tyhle už se mi nelíbí tolik, kostlivec byl nerfnutý a rád bych udělal nějaký dobrý kombo. A zase se mi nehodí ty karty, na kterýma přemýšlím dál, tak se mi tam zase nehodí ta lučišnice s tím stromákem, takže možná tam budou úplný změny. Což právě vyžaduje hodně goldu, ale pokud byste takový video chtěli, tak mi určitě dejte vědět v komentářích, jestli byste chtěli power-upovací video, kde uděláme novej deck a vrhneme se do ranku, tak mi dejte vědět, určitě tím lajkem mi dáte vědět. A jo, uvidíme, jak se rozhodneme tady po těch ultimátech, protože to nám dá hodně. Pane bože, 1448 satyr, proč mi tohle nepadalo, když jsem to potřeboval? Já už satyra totiž asi nechci do budoucna hrát. Protože když mi v ranku zabijou rusalku, tak jsem prostě v prčicích a ten satyr není tak silný. A karet už na něj mám taky hodně, ale teďka to rozdávám lidem v klanu, no. Takže proč je tam máme hodně hráčů se satyrem? Tak uvidíme. Jdeme dál. 420 čarodejnice, OK. Wow, Fénix, jedna z nejnovějších postav. Momentálně se dokonce chystá i teďka další nová postava. Určitě si je zahrajeme, jak bude nová. Teda pokud se vám bude tohle video ze Smashing ulíbit, tak si ji zahrajem, dejte vědět. Fakt jsem zvědavý, jestli vás ještě Smashing 4 baví, jestli chcete videa, samozřejmě jestli jo, tak to podrtíme, protože koukal jsem na jejich facebookové stránky, že chystají novou postavu, nový věci tam prostě jedou, takže jo, myslím si, že bude se na co koukat. Tak jo, Phoenix, dráče, OK, a strážce, ajajaj, tak na něj nemám moc karet, tak to se nedá nic dělat. Nicméně hustej, ultimátní orb, hustej. Tak jo, jdeme dál. 13759, to je o kousíček víc než ten minulej, mám pocit. Yeti, ty kráso, 1153, OK. Rytíř, rytíře už máme. Museli jsme na něj dostat třeba 1000 něco karet, tam je to nějak vynásobený, že když daruju, tak myslím daruju po 5, takže když si to dáme děleno 5, tak by to bylo nějakých 1000 a pár drobných. Myslím, že už to fixnuli, předtím to nedávalo tolik, ale jelikož už mám na rytíři plný počet karet, i na to vylepšení právě na 16, tak mi to dalo goldy, což možná je momentálně pro mě lepší, protože potřebuju strašně moc goldu. Tady po tom ultimátu vám řeknu, kolik potřebuju, já jsem si to nedávno počítal a jo, je to mazec. Tak jo, jdeme dál. Zase drtič, ty kráso, 1551, no tak to není možný, jestli nám padne i v tom třetím, tak to bude mazec. Robot, OK, toho neplánuju hrát, ale je fajn, jako musím říct, že robot je celkem podceňovaná karta, lidi, jestli ho někdo hráváte a máte ho hodně vylepšený, tak je fajn, ale potom se to na něj sbírá hůř, no, je to zase pravda. Paladin, OK, ty kráso, paladina už můžu dávat na 11. Ale zase nevím, no, není tak viable podle mě na tom levelu. Rusalka, wow, ale tam nám chybí strašně moc do devítky, No, uvidíme. A poslední, zase kněz, OK, kněz já si nechci hrát. Takže tak, no, lidi, než otevřeme ten poslední orb, tak vidíte, že mám momentálně nějakých 400 000 goldu. Měli jsme lehce pod, než jsme začali. A já jsem chtěl vylepšovat určitě dvě běžný, místo satyra a rusalky. Na 16, počítal jsem to na 16, a pak toho rytíře s tím kostlivcem na 16, ale nejsem si už tím jistý, jestli je budu dávat nahoru, uvidím, ještě to musím promyslet, prostě až ty goldy budu mít, nebo to uděláme v průběhu, že až třeba budu mít polovinu, což už mám, goldu, tak můžeme prostě vylepšit aspoň kousek. Tím jsem vám napověděl, kolik potřebuji goldu, já jsem to počítal a ono to vychází na nějakých neskutečných 860 nebo 880 tisíc goldu. Což je prostě strašný úlet, ale je to tak, takže jo, vylepšit další dvě šestnáctky úplně od spoda a tady tyhle dvě na šestnáctku. Pokud bych vylepšoval úplně od spoda víc šestnácté, tak to bude klidně třeba milion něco, prostě to je nereálný, uvidíme, musím nějak vymyslet i s těma epickýma, protože ty epický mám stojí trošičku míň na tu osmičku, než když potřebujete 75 tisíc a 100 tisíc na ty běžné karty. Tak jo, jdeme otevřít poslední ultimátní orb. 14783, to je nejvíc podle mě, co teďka šlo jako z těch všech. Lučišnice, OK, takže dalších 5000, protože lučišnici už teda mám na maxu taky. Jak vidíte, 19800 karet potřebuju na to, abych jí dal na max. Myslím si možná, že 700, jo, a ta stovka je tam navíc jako u toho rytíře, takže tak. Gobliňák, OK,
1337, takže to jsem dostal dvě běžný teďka. A ještě jedna běžná, Pirát, a i toho hrát nechci, toho hodně daruju v klanu teďka, takže jo, Piráta tam hraje ještě pár lidí, takže toho prostě hnedka daruju, jako lidi chcou. Jdeme dál. Obr 467, to je raketa a na obra, obra teďka můžeme dát na, tyjo, na osmičku, na devítku, no, na desítku asi, jestli počítám dobře. Jo, jo. Uvidíme, uvidíme. Obra je takový jako hodně dobrý do výzev, toho tam momentálně hrávám. Fénix 385. A teď můžete lidi vidět, že poslední karta tam zbývá a většinou tam jsou vždycky epický dvě. V tom případě je tam momentálně teďka epická karta, na kterou dostaneme strašně moc karet. Prosím, prosím, ať je tam ten džin nebo ať je tam ten druid. Prosím, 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 prosím. Nebo možná ještě ghost, jo, by šel taky, ten by byl taky v pohodě. Jdeme na to. Držte palce, já držím jenom jeden, protože můžu držet jenom jeden, v druhé ruce mám telefon. Jdeme to odkliknout. 3, 2, 1. Teď. Ježišmarjo. To je škoda, to je škoda lidi, to je škoda, že je tam ta rusalka. Rusalka 131, to je neskutečný, jako OK, pokud dostanu třeba v rusalku v dalším ultimátu zase tolik, tak ji budu moct mít na devítku, ale to je strašně daleko a škoda, že mi to nepadlo na někoho, který už tam mám fakt jako hodně karet. Nevadí, nevadí, ale wow, 19 918 goldů díky tomu, že mi to tam hodilo běžnou kartu, kterou už mám, no tak to je racha jako svině. Wow, wow, wow. No, nicméně, mě teďka čeká hraní v Rankedu, protože teďka jsem nehrál chvilku, natáčel jsem plno jiných videí, měl jsem toho strašně moc, vy co sledujete Instagram, tak určitě víte, že teďka se snažím stříhat, točit fakt, co to jde každý den, takže určitě sledujte Instagram, pokud ještě nesledujete. A musím vám říct, že jsem neměl tolik čas hrát, ale teďka zase jak bude končit sezona, tak určitě budu hrát a budu se snažit to vytáhnout co nejvíc. Bohužel teďka tady s tímhle deckem to vytahuju maximálně kolem těch 30 100, ale pokud se vám videa ze smashingu budou líbit, tak s tím změněným deckem věřím to, že zase dáme tu diamantovou odměnu. OK lidi, pro dnešní video to bude všechno, pokud se vám video líbilo, tak tam určitě plesněte ten like. Pokud hrajete Smashing 4 a chtěli byste se přidat do Czech Legion, tak teďka tam myslím bude jedno, dvě místa, protože tam máme nějaký neaktivní lidi. Pokud máte dost pohárku a hrajete to, tak se určitě přidejte a uvidíme se u dalšího videa. Zaklikněte si odběr a zvoneček, ať vám přichází upozornění na nové videa z jakýchkoliv her, který natáčím na YouTube. Budu moc rád, když budete sledovat. Sledujte Instagram a uvidíme se příště lidi. Mějte se hezky a čau čau.